Vanda mi poslala zajímavý dotaz. Zda prý existuje něco jako deprese po ejakulaci, že prý to u svého muže pozoruje už delší dobu. No tak na to se dneska společně podíváme a navíc já ten dotaz od Vandy budu číst ve slovenštině, takže se možná i společně pobavíme. Co mi tedy Vanda ve svém dopise napsala? Ahoj Gaja, chcela by som ťa poprosiť o radu, teda ak sa tu dá vôbec poradiť. S priateľom sme spolu 4 roky. Jemu je 56 a mne 52 let, dodáva Vanda. Mávali sme úžasný sex. Ja som s ním zažívala úžasné orgazmy. V sexe nám to super klapalo, ale asi približne po roku spoločného života priateľ začal mávať po erekcii nejaké psychické problémy. On to definoval tak, že ako náhle sa vystrieka, už nechce byť so mnou. Cíti nejaké prázdno, býva cca 2-3 dni hodne unavený a po 3 dňoch je všetko OK. Tento problém nám dosť hodně narušil vzťah. A aj kvůli tomu, že on si myslí, že to kvůli mně. Lebo s partnerkami predo mnou nič také nezažil. A že sa já věnujem práci s energiou a vraj mu ju beriem. No. Ale já sa venujem len joge, tai chi, qigongu, meditácii a zdravému životnímu štýlu, aby som pozdvihla a kultivovala svoju energiu a vitalitu. A to vám chválim, Vando. Pred pár dňami som sa dočítala v jednom článku, že vraj existuje postkoitálna deprese aj u mužov. A keď som googlila príznaky depresie, ako únava, podráždenosť, hnev a tak ďalej, tak všetko toto zodpovedá tým príznakom počas 3 dní po ejakulácii. Priateľ je aj dosť silný fajčiar, možno aj toto mu to zhoršuje. Stretla si sa už s takýmto niečím a vieš nám nejako poradiť? Tak, Vando, podíváme se na to dneska určitě společně, protože i v odborné literatuře existuje pojem zvaný postkoitální dysforie. Té postkoitální melancholii nebo postkoitálnímu smutku se odborně říká postkoitální dysforie. Je to vlastně slovo, které značí negativní, nepříjemné pocity, rozladění a možná opravdu i ten překmit z toho extrémně šťastného stavu do toho propadu někam úplně na druhou stranu spektra emocí, které můžeme zažívat. Hrají v tom roli určitě hormony, protože tu euforii, ten extatický stav nebo nějaký příjemný, dobrý stav po orgazmu zažíváme převážně díky oxytocínu a dalším hormonům, kterým říkáme endorfíny, hormony štěstí. A potom vlastně chvíli poté se začne v těle syntetizovat hormon prolaktin, který ovšem způsobuje úplně jiný efekt. A teď velmi záleží na tom, jak ten hormon prolaktin působí na každého člověka konkrétně a při jakých koncentracích vlastně začnou lidé subjektivně vnímat tyhle pocity smutku, rozladění, melancholie, opuštěnosti. Někdy vnímáme i pocity skutečně blízké depresi a úzkosti. Ta škála toho působení hormonu prolaktinu a vnímaných efektů je skutečně široká a to vše je vědecky prokázáno. Podle studií vědců z Australské technologické univerzity v Queenslandu stavy hormonálních propadů po orgazmu skutečně každý člověk prožívá jinak, tudíž je to velmi subjektivní.
Roli v tom hraje opravdu hladina hormonu prolaktinu a jeho působení na psychiku každého daného jedince samozřejmě zvlášť a individuální formou. Vědci mimo jiné, ovšem, co je zajímavé, v té studii z té australské univerzity vědci rovněž prokázali, že prožitky stavů blízkých nějaké melancholii nebo depresi po vyvrcholení nijak nesouvisí s případnými předchozími sexuální traumaty v minulosti daného jedince. A my si v dnešním Sex Café společně řekneme, co dělat v případě, že vás takovéhle pocity postihnou vás anebo vašeho bližního partnera a čemu se případně raději vyhnout, co skutečně není užitečný přístup k takové situaci a co vám ten vztah v podstatě jenom zhorší. To, co potřebujete udělat, pokud se u vás objevují nějaké stavy postkoitální melancholie, deprese nebo vážnější pocity opuštěnosti, smutku, úzkosti. To, co potřebujete udělat, se dovíte v našem Sex Café v plné verzi na www.sex-cafe.cz. Na těchto stránkách se můžete zaregistrovat. V momentě, kdy se zaregistrujete, tak se můžete podívat na celý tento díl od začátku až do konce, včetně těch tipů na lepší zpracování tématu melancholie či deprese po sexu. A pokud zjistíte, že se vám naše programy líbí, tak nás můžete za symbolickou částku 99 korun podpořit k tomu, naší edukační činnosti. Co vlastně tak přístup na dva měsíce k tomu, co obsahuje celý náš archív. A tam najdete hodiny a hodiny různých typů videí o různých nových vědeckých poznacích, o tom, jak je aplikovat do vztahu, jak mít lepší erotiku, jak mít lepší sexuální prožitky, ať už jste sami nebo s partnery ve vztahu. Takže www.sex-cafe.cz. Tam se teď zaregistrujte a můžeme rovnou pokračovat v tipech, které vám dám pro dnešní téma deprese po ejakulaci. A pokud nás nechcete sledovat dál, tak se s vámi budu těšit zase příští týden ve čtvrtek na viděnou. Oh, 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 oh.